Chat. Zaznamenali jste to? V peči 9.0 tak některé tanky dostanou možnost hodit místo optiky a místo maskovačky tady nový řádek. Improved Vertical Stabilizer, což prosím pěkně bude přidávat plus minus 3 jako ke gun depresi a elevaci. Jinými slovy, budete mít vybavení, který vám přidává 3 stupně gun deprese. Co to je za totálně broken? Já nevím, kdo to zase vymyslel. Japonský Heaviny, typ 71, tak měl na testu 9 stupňů gun deprese. Což bylo hodně, protože ta věž je neprobitelná. Pak dostal nerf, taky na testu, na 7 stupňů gun deprese. Já jsem si říkal, to je dobrý, tak dostal nerf maximálky z 50 na 40. Dostal nerf gun deprese o 2 stupně z 9 na 7. A vejčko, prostě, vejčko 5-headi, vejčko udělá vybavení, aby ten typ 71 měl 10 stupňů deprese, což je ještě víc, než s kterým se ten tank původně testoval. Takže to je úplně super, to tu hru vůbec nerozbije. Na začátek mají mít tady ten řádek právě japonská heaven, prostě Japonci, nevím jestli desítka nebo nějaký jiný tanky, a 252 účko a 4400. To znamená, že 4400 bude mít 8 stupňů deprese, účko nemám v garáži, ale účko má myslím taky nějakých 5 stupňů deprese, takže účko bude mít 8. Takže účko bude jeden z nejnechutnějších broken osmiček, protože vy budete schopni postavit účko do haldownu, budete mít nějaký 8 stupňů deprese a chillujete prostě, A můžete stát rovně prostě v haldownu. Jo, takže nevím, co prostě Ivani zase jako, protože tohleto ti nevymyslí prostě střízlivý člověk podle mě. A já tu nemám žádný asi screen, každopádně tady to druhý tak vám výrazně zlepšuje obratnost, protože vám to snižuje průchodnost terénem. Jako výrazně, prostě číselně to bylo, já nějakých třeba 30%, nechci teda úplně jakoby kecat. Ale fakt třeba jakových 30%, já to tady někde snad najdu. No. Jo, tadyhle screen, když je namontovaný to vybavení na tu gun deprese, jo, tohle je gun deprese bez toho a tohle gun deprese s tím, jo, prostě, tohle to udělají 3 stupně. Jinými slovy, tyhle ty 3 stupně udělají, že můžete hrát třeba o 50% hold on pozic víc. Protože najednou máte gun deprese. Tak, někde by to tady ale mohlo být už. Já jsem to už přeskočil. Ne, určitě jsem to nepřeskočil. Tady to je. Takže účko dostane v 9.0 PBR, 4400 dostane PBR a japonský heavy equipment, což je tady to. A zlepší vám to, tady to druhý. Po 14,5, no prostě bude vám to zlepšovat turning rate a právě vám to bude o takových 30%, zlepšovat terén resisty. To znamená, že se budete na různém terénu že otáčet nebo akcelerovat, nebo celkově budete pohyblivý víc. Nevím, jestli to víte, kdyby to byl někdo, co neví, tak v té hře jsou jakoby 3 druhy terénu, že jo, tvrdej, což je prostě asfalt nebo prostě cesta, vys Himmelsdorf. Pak je tráva, což je prostě tráva a písek a pak je nejhorší, a to je jakoby bláto, myslím si, že sníh nebo teď nechci úplně kecat, ale jsou prostě takhle 3 druhy terénu, plus 30% k odporu terénu, je reálně fakt hrozně moc, no. Takže to je docela zajímavý a potom, nepletuli se, tak nám taky líkla PBR Castilie, PBR reworknutá Castilie, takhle bude vypadat nová Castilie. Takže to je asi docela cool, vypadá to docela pěkně ta mapa, I guess. Takže tohle to nám VGčko teďka dělá s hrou, to je v skutku zajímavý. Mí jen ty japonský heavy, ne, má to, nebo budou to mít japonský heavy, účko a 4400. Já fakt nevím, koho to napadlo. Já měl včera 2 hodiny spánku, když jsem byl třeba 40 hodin z hůru. Tomu se říká
ten, tomu se říká ten spánkový režim, no. Hej Dave, já jsem reálně neprohrál na Napoliho, ale na Narcia. Dvakrát jsem stoupil na Narcia se 4 dostihama. Dvakrát. Úplně nejvtipnější bylo, vám to namaluju. Prostě jsme hráli, ne? Takhle je prostě to hrací pole. Takhle je start, že jo, takhle na poli. Tady jsou, tady je to vyšetření za 1000. A tady je Narcius. No a prostě, že jo, já jsem byl černej. Kámoš byl zelenej. A fakt jsem byl třeba prostě na tomhle políčku. Nebo možná byl ještě za mnou. A reálně mě stihl. Hodil přesně, aby prostě stoupil na toho Narcia. Koupil tam ty 4 prostě dostihy. A já jsem tam pak prostě stoupil a GG za asi 28 tisíc. Takže tak, no, dvakrát, prosím, pěkně. Takže toliko. A samozřejmě se opět potvrdilo, že trenéři jsou nejvíc broken kartička, protože kámoš jeden, tak měl 4 trenéry, třeba 80% hry. A legit Barča jedno kolo mu stoupla na každýho, takže 16 tisíc za jedno kolo. Takže on reálně viděl na těch trenérech za celou hru třeba nejvíc úplně ze všech. I víc než třeba lidi z dostihu a tak. Crazy fucking shit. Učko a 44 z toto nedostanou. Já jsem tady na Discordu právě viděl, že ano. Tady to je z nějakého Discordu. 252U PBR. T44 100 PBR. Jakože to je jako oznámení těch bonusů. Jo, jakože Učko bude PBR, 44 bude PBR a japonský heaviny budou mít equipment. Je to takhle, jo? Tak asi jakoby o to líp, ne? To líp nebudeme mít Učko totálně nesmyslně broken. Nebo na VG streamu ten týpek testoval nějakou tu heavinu s tím lepším odporem terénu a jel jak v méně pohyblivém metku. No jasně, že jo? No jasně. Právě no. Tak tohle Z90 bude ve středu? Nevím. Osmička prémiová škodovka dostane PBR. Takže tahle škodovka, tak to pok. Mě asi nevadí v zásadě. To musíme ostovkovat někde. Chtělo by to na to lidice, no, ne že ne. Je to akarabina? Ok. Díky za upřesnění. Dobrý boys, no. Tak jdeme asi pomalinku gamřit. Každopádně jsem lehoulince skeptický ohledně jako novýho patche 9.0. Jo, nový japonský tanky jsou cool, nový tanky v PBR jsou taky cool, reworknutá kasta, začátek PBR map po piči. Ale prostě, co to udělali s těma Japoncema? Nemůžou tomu dát vybavení, který ti buď z toho udělá 10 stupňů depresový, prostě neprobitelný hovado v jakýkoliv hladnou pozici. A nebo tam dáš ten mobility slot a budeš drandit prostě jako pomalejší metko. Do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o tady tom wargamingovském balancování a chutě být originální v té hře a tím pádem tu hru úplně rozbíjet. Takže tak.